Ajsimák, ježiš, ty schody. No, já se spadnu. No, on vůbec neví, kolik vážíme. Dobrý den. Dobrý den. Je to hezký. To je hezký, tak to mám ráda. Oh, I don't like candy, sorry, thank you. Je to dobrý? Jo. Yeah? Ginger. Já mám ráda. Jaký chtěli koření? Chili powder. Všechno možný, no. Chicken tikka, ňam. Já mám ráda chicken tikka. Já to mám hrozně ráda. Jo, co je tady to? Co to je? Ježíš, to je mídlo. Herbal coffee. To je mídlo? Herbal coffee. Oh, thank you. Já to nemám jak držet. Is it soap? Soap. Soap, inside. Inside, sandal. Oh, I see. Soap? No jo, to je hezký. Ty, a jak je to zabalený? Lavender. No a ta, ježiš, ta vanilka. Lavender. Hmm. Turmeric. Ty jo. To úplně je hustý. No, tak takhle se dělá tady mídlo. Hele, já se něco koupím rovnou. Já nejsi to mám pít. No. Jo. Takže veru. Ayurvedic face pack also. Aspoň trošku. Hmm. How much are they? This face pack. A tady to má taky sladky. Držíte sladky. Red sandal, white sandal, tulasi, turmeric all mixing together. 10 minutes to apply, after 10 minutes to. Oh, is it? No, já to nemám v té ruce. This only sandal. Cože to je sandal? Sandal. Sandali. What is sando? Kurkuma. Can I ask you what is this? Kurkuma. What is it? Kurkuma. It's sandal for face. Oh, is it? To je asi taky pivo, takové jméno, nebo co to je? Nevím, asi to napatláš na obličeji. Tak je to fyzičně něco asi. Vyšli do mě. This red sandal. Red sandal. Ayurvedic face pack. Red sandal. A to mi baví, ale tohle. Ne, to baví. Počkej, tak počkej. Jo, bitterous water. Hele, ale to se mi líbí. To tam rozděláš, to je super. No tak já něco mám dělat. Yeah, we will take something. Thank you. You first look around, okay? Thank you. Hele, ale ty mídlička jsou úplně super. Přimoň si k tomu, k té vanilce. Můžeš to otevřít? Jednou rukou. A jak to otevřeš? No, neotevřeš, no tak jak převotevřeš. Pak to voní, jo. A tam má taky, tady nás taky přivez z toho, důvodu, no, to že já dostáváte doufám. Místek. Nebo ne? Já tady buď si něco koupila. Já taky. My jsme možná pomohli tady. Jo, jo. No tam čekaj. Tak se zeptej. Co se zeptá? No se zeptá. Já jsem maso v hlavě, že něco koupila. To mám jít pryč. Co to je? Ty kafe, jo. Já to nebude. Is it coffee? Herbal coffee. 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 350. To je zajímavý. Zelený čaj. Mě to zajímá, mě to chutná, jsou tam ty, je to jako pálí. A je to přivařený, nejde voda. This one piece Jedna věc ještě jenom těch. To jo. Herbal coffee. Ty jo, to bych chtěla docela domů tady věc. Já taky. Can you look around? Thank you.
Tak to vypni polož to kafe. Já jsem se chtěla podívat, že tady co mají. Jo, tady mají takovýhle menší ty. No, to zelo, je tohle možná. Mm. Tam mají lednici, kde to veru uchovávají. Se podívej dobře. Na kuchyně. Ježiš, to je hezký. Jo, já to mám naopak. Hele, šafránový čaj mají. Má salatu. Ginger.